trošku na soudruzi. Dnešní beseda by měla být věnována 18. Světovému festivalu mládeže a studentstva, který se uskutečnil na konci minulého roku v jihoamerickém Ekvádoru. Proto jsme tady dneska pozvali početnou delegaci účastníků toho festivalu, tady 4, Ondra Kazík, Roman Janouch, Ludvík Šulda a moje maličkost, kteří jsme se tady toho festivalu v Ekvádoru zúčastnili. Chtěl bych říct, že bylo důležité, že se toho festivalu účastnila i delegace z České republiky, která nepatřila k nejmenším, i z toho důvodu, že pro nás tady historicky ty světové festivaly mládeže a studentstva jsou podstatné v souvislosti s tím, že první světový festival mládeže a studentstva se konal tady u nás v Praze v roce 1947, kdy byla založena ta tradice těchto mohutných mnohatisícových setkání mladých lidí. Jejichž charakter se dá určit jako antiimperialistický, mírový a protiválečný. A tedy, že tady v našem hlavním městě započala ta mnoho desetiletí trvající a stále pokračující tradice světových festivalů mládeže a studentstva. Ten festival z našeho pohledu byl poměrně úspěšný. Zúčastnilo se ho 8 000 mladých lidí z celého světa s početnou účastí té ekvádorské mládeže. A těch několik festivalových dní bylo ve znamení různých seminářů, konferencí, workshopů, ale taky různých sportovních, kulturních aktivit, koncertů, besed, různých jednání. Myslím si, že je důležité, že se toho zahájení samotného festivalu zúčastnil i prezident Ekvádoru, Rafael Correa, a že to bylo důležité i v té souvislosti, že samotný Ekvádor byl vybrán i z toho důvodu, že světové pokrokové mládežnické hnutí se snažilo vyjádřit mimo jiné podporu ekvádorské mládeži a těm pokrokovým procesům, které v Ekvádoru stejně jako v mnoha latinoamerických zemích dneska probíhají, svou podporu a podporu i tomu procesu nazvaném občanská revoluce, který právě vede prezident Ekvádorské republiky Rafael Correa. No, to jeho vystoupení, které na tom zahajovacím ceremoniálu bylo sice silně narušeno velkým deštěm, tak to se věnovalo jak otázkám těch procesů, které jsou dneska v Ekvádoru, tak i samotnému mládežnickému hnutí, úkolům mládeže v rámci boje proti imperialismu. Chtěl bych říct ještě, že pochopitelně nejenom solidarita s Ekvádorem, ale i s celou Latinskou Amerikou byla jedním z důvodů, proč ten festival se uskutečnil na tomto kontinentu. Už jen z toho důvodu, že to bylo tedy už počtvrté, kdy se ten festival konal v tomto regionu. Tento region je dneska oblastí, kde probíhají velké změny, ke kterým my oprávněně slížíme s velikými sympatiemi a nadějemi. Ať už je to bolívarovská revoluce ve Venezuele, ta občanská revoluce v Ekvádoru, vláda hnutí k socialismu v Bolívii, sandínovská vláda v Nikaraguji nebo vláda Fronty národního osvobození Faraburda Martího v Salvadoru a ostatně i socialistická Kuba. To jsou všechny země, které dneska se snaží jít cestou pokroku a cestou lidových vlád, respektive socialismu, a právě v těchto zemích i mládež sehrává dneska opravdu klíčovou roli a bylo to vidět na tom festivalu, kdy jsme měli možnost diskutovat se spoustou mladých Latinoameričanů o realitě v Ekvádoru a v dalších latinoamerických zemích, a nejenom v těch, ve kterých se dneska třeba komunisté nebo pokrokové síly účastní na moci, ale naopak i s mladými lidmi ze zemí, které jsou na druhé straně barikády a kde pokrokové hnutí je brutálně potlačováno, jako například současná Kolumbie. Kolumbijská delegace patřila k těm nejpočetnějším na tom festivalu a solidarita s bojem kolumbijské mládeže proti vládní diktatuře, tak to taky bylo jedním
motivu toho festivalu. Chtěl bych ještě říct, že ten festival jako takový se uskutečnil jen několik málo dnů poté, co zemřel Nelson Mandela, vůdce jihoafrického hnutí proti apartheidu a prezident Jihoafrické republiky, tedy země, kde byl ten předposlední festival, a že také právě solidarita s Jižní Afrikou, s Africkým národním kongresem, s komunistickou stranou Jižní Afriky a uctění památky Nelsona Mandely, který strávil 3 desetiletí ve vězení v boji za svobodu a spravedlnost svého lidu, tak to byl taky jeden ze silných motivů toho festivalu a bylo to tam mnohokrát zdůrazněno. Co se týká početnosti těch delegací, tak bych tady zmínil, že ta byla různorodá. Velmi početné delegace, jak už jsem říkal, byly z Latinské Ameriky, ale třeba i ze Spojených států amerických nebo z Kanady, když se bavíme o Americe. Početné delegace byly tradičně z afrických zemí, jako je Angola a mnoho dalších, okupovaná západní Sahara, řada arabských zemí a potom pochopitelně i početné delegace z Asie a částečně i z některých evropských zemí. Například z Ruska, z Francie a z Ukrajiny byly početné delegace. My jsme se tam snažili, co by česká delegace, být aktivní. Bylo nás 11 nás to bylo, což tedy se nejeví jako velký počet, ale jak říkám, nepatřili jsme k těm nejmenším. Já možná navážu trochu na Milana v tom, když říkal vlastně, že ten festival byl určitým způsobem spojen i s událostí, která se stala vlastně v průběhu doby, kdy my jsme na festival letěli těch 2 dnů, a to bylo úmrtí Nelsona Mandely. Vlastně tím způsobem byl i, nechci říct poznamenat ten festival, ale samozřejmě ta osoba Nelsona Mandely se potom táhla tím festivalem společně s dalšími osobnostmi toho pokrokového hnutí, především tedy osobností Fidela Castra a zesnulého Huga Cháveze, a velká pozornost do toho festivalu byla právě věnována i těmto 2 delegacím, to znamená delegaci Bolívarovské republiky Venezuela a Kubánské republiky, tedy kromě toho, že velká pozornost ještě byla věnována té delegaci Severní Koreji a Vietnamské socialistické republiky. Takže chtěl bych říct, že tedy té pozice nebo té situaci ve Venezuele na Kubě byla věnována i velké množství konferencí, seminářů a podobně. Té důležitosti, jakou například Kuba přikládala tomu festivalu, svědčí i to, že zde naplnila i velké síly, co se týká kampaně za osvobození kubánské pětice. To znamená pětice Kubánců, jak určitě víte, kteří už jsou více než 15 let, nebo teď už 4 z nich jsou více než 15 let nespravedlivě vězněni na území Spojených států, kde byli odsouzeni k dlouholetým trestům odnětí svobody, jeden z nich až dvojnásobnému doživotí za to, že vlastně na území Spojených států monitorovali činnost protikubánských exilových teroristických skupin, které vlastně už od vítězství kubánské revoluce podnikaly teroristické útoky proti Kubě, které stály Kubu více než 5000 lidských životů a zraněných. Takže ten festival byl věnován i této kampani, kdy se toho festivalu v kubánské delegaci zúčastnili i dcery těchto, nebo 2 z těchto vězněných. Za prvé Reného Gonzálese, který tedy byl v minulém roce umožněno, aby mohl odcestovat už konečně po 2 letech od té doby, co byl propuštěn, aby mohl odcestovat tedy ze Spojených států, kde byl zadržován zpět na Kubu, aby se mohl po těch zhruba 14 letech setkat tedy se svou rodinou, se svou manželkou a dětmi, což mu nebylo tedy za celou dobu jeho věznění, ale i následného propuštění umožněno. A 20 let. Děkuji. A dcery, druhá byla dcera Antonia Guerrera, Irene, který byl Labanina, takže Labanina, děkuji za doplnění. Takže to byl jeden samozřejmě takový motiv, kdy oni věnovali opravdu velkou pozornost této kampani, aby to povědomí o tom případu se mohlo šířit dál mezi ty mladé, aby věděli tedy, jakým způsobem ta kampaň probíhá v současné době,
co se dělá podobně za tímto účelem, byl i uspořádán jeden z pracovních workshopů, který se týkal právě boje za osvobození Pětice a i proti blokádě. Možná využiju tady takovou vsuvku. Mám tady, můžete si vzít relativně čerstvou zprávu o důsledcích blokády proti Kubě, kterou Kuba předložila loni v listopadu valnému shromáždění OSN a shrnuje tedy nejnovější důsledky blokády a výši škod, které blokáda tedy ze strany Spojených států Kubě způsobuje. Takže to je vám tady k dispozici. Takže tento seminář se uskutečnil tam, takže byl tedy, můžu říct, že některé ty konference, semináře byly poměrně málo navštěvované. O tomto semináři se dá říct, o tomto workshopu se dá říct, že byl tedy ten stán, ve kterém se konal, nestačil té kapacitě, těšil se velkému zájmu, takže celý těchto dvou vězněných seznámili s tím případem, z osudy těch rodin, velice podrobně, velice sugestivně i popsali vlastně tehdejší zásah tedy FBI proti jejich rodinám a uvěznění jejich otců na území Spojených států. Vystoupilo zde i celá řada tedy delegátů, kteří seznámili s bojem za osvobození Pětice v jednotlivých tedy státech světa, ať to bylo v Kanadě, ať to bylo ve Vietnamu a podobně. Tam vystoupil tedy mám maličko jako zástupce společnosti, předseda společnosti Česko-kubánského přátelství a seznámil jsem tedy i ze situací v nás v České republice, o tom, jak tedy zde funguje spolupráce mezi jednotlivými organizacemi na bázi nebo za osvobození té Pětice, jaké akce pořádáme a podobně. Setkalo se to s velice kladnou odezvou, bych řekl. Jinak další tedy velkému zájmu se těšil stan věnovaný Venezuele, tedy konkrétně Albě, tedy tomu teďko mi prosím tě Milane, doplňte, mi to vypadlo, bolívarovská alternativa za aliance za naší Ameriku. Takže, která tam měla stan a vlastně hlavní té vůči silou tam byla Venezuela. Opět tento stan se těšil velkému zájmu tedy účastníků. Konala se tam tedy nejen celá řada mítinků, ale i koncerty. Byla tam možnost získat řadu informačních brožur. Takže chci říci, že tyto dvě země a vlastně to dědictví zesnulého prezidenta Cháveze a stále žijící ikony legendy kubánské revoluce Fidela Castra, tedy tam byly takovými hlavními motivy. Jinak samozřejmě Milan mluvil o stánku české delegace, kde jsme šířili tyto informace o nás. Nabízeli jsme tam různé tedy předměty, informační materiály, které by přiblížily tedy Českou republiku a komunistickou stranu Čech a Moravy, respektive komunistickou i svaz mládeže, v případě tedy společného česko-kubánského přátelství, tedy těm širším skupinám nejen těch delegátů, ale samozřejmě toho festivalu se účastnili i běžní Ekvádorci, takže i těm Ekvádorcům, aby měli ponětí tedy, co se děje v České republice, pro některé, kde ta Česká republika je. Samozřejmě celá řada dalších delegací tam měla své informační stánky nebo různé stánky, kde propagovala třeba svou kulturu. Velký stánek tam měla už zmíněná delegace západní Sahary, která se ho proměnila, dá se říci, na takový ten svůj poušť, protože většina tedy obyvatel západní Sahary žije v poušti ve straně, takže se ho proměnila na takový své typické obydlí, kde i nabízeli své nápoje a prostě byla tam tedy takový možnost náhledu do toho, jak oni žijí. A tancoval se tam samozřejmě, byl tam i kulturní program. Ten kulturní program nabízely i tedy delegace Severní Koreje v rámci tedy těch stánků. Jinak samozřejmě každý večer, když se bavíme o kulturním programu, tak tam byl věnován jednomu z těch kontinentů a v rámci těchto kulturních programů tam vystupovali tedy jak profesionální kapely z těch jednotlivých kontinentů, tak i samotní delegáti. Takže nejen tedy kapely z Latinské Ameriky, byly tam například tedy i z té Asie, tak když už jsem mluvil tedy o Severní Koreji, kde tedy velice krásná vystoupení těch jejich národních krojích měli tedy Severokorejci. Vietnamci tam měli svoji popovou kapelu, těch písní bylo hodně věnováno tedy národnímu hrdinovi a vlastně prvnímu prezidentovi bojovníkovi za osvobození Vietnamu, Ho Chi Minovi. A byly tam třeba i amatérské kapely, nebo prostě složené z těch delegátů z Japonska, ze Srí Lanky, z Indie, takže... Ale Italové, že jo, to tam na basu.
to potom byl vlastně v rámci toho závěrečného meetingu. Takže vždycky prostě po skončení toho oficiálního programu tam následoval i ten kulturní, aby přece jenom vždycky po tom, co jsme byli unaveni už z těch besed a z těch diskuzí a potřebovali jsme se trochu odreagovat, tak byla možnost na těch koncertech, které samozřejmě dávaly zase nahlédnout do toho folkloru těch jednotlivých kontinentů. Jak tady poznamená potom samozřejmě Roman, tak v rámci závěrečného ceremoniálu poslední den festivalu, kromě tedy toho, že byla přijata závěrečná deklarace, která vyšla na pokračování na stránce Mladýma očima v Halo novinách a k dispozici na stránkách například SM nebo Společnosti Česko-kubánského přátelství, teď myslím v internetových stránkách, tak tam potom došlo i po opět kulturní vystoupení severokorejské delegace, jak tam došlo vystoupení velice známé, především spíše pro mladé lidi, italské antikapitalistické, antifašistické kapely, levicové kapely Banda Bassotti. A ten koncert, který byl velice hodně navštíven a ty delegáty, který velice upoutal a zaujali tento závěrečný ceremoniál. Když jsem editoval pro Halo noviny ten dvoudílný překlad Komunistického svazu mládeže závěrečné deklarace festivalu, tak mě zaujalo z jeho závěru informace o tom, že Světová federace demokratické mládeže se bude snažit příští festival uspořádat za 4 roky v souvislosti se s tím výročím VŘSR. V této souvislosti to neví se samozřejmě, oni se budou snažit o to, aby je asi Ondra Kazík o tom bude, co by zástupce vedoucího delegace a vlastně reprezentant Komunistického svazu mládeže, tak k tomu asi řekne víc. Ale ano, samozřejmě trošku to evokuje, že by asi bude snaha udělat to někde v Evropě, na území bývalého Sovětského svazu. Bylo by to asi velmi příjemné a pro nás by to bylo výhodné v tom smyslu, že by tam mohla jít velmi početná česká delegace, že by to tentokrát nebylo o 10-12 lidech, jako to vždycky bylo v průměru v těch předcházejících 5 festivalech, ale že by tam mohla jít třeba 100, Ludvík mluvil o 200 kubánských delegátů v Ekvádoru, tam to byly dokonce 300 delegátů z Kuby, a to už je samozřejmě obrovská síla. Když bych měl za sebe vzpomenout na jedny z největších zážitků teď z Kita, tak to bylo právě hned v úvodní den festivalu, když jsme s Pavlou Šlankou, vlastně jedinou českou delegátkou, která zastupovala to něžnější pohlaví, byli na procházce tím festivalovým parkem Bicentenario, vlastně bývalým letištěm, kde se festival odehrával, protože jsem měl zájem jako novinář se akreditovat, získat nějaké další podrobnější informace, tak jsme se tam byli podívat v chystaném tiskovém středisku ještě v tu chvíli. A když jsme se vraceli, tak zrovna jsme zaznamenali neuvěřitelnou vlnu červeného nadšení, vpád v podstatě o něch 300 delegátů kubánských do toho festivalového centra, do toho festivalového parku. Oni zrovna v tu chvíli přijížděli a musím říct, že to byl jeden z největších životních zážitků, protože jejich emoce, jejich nadšení, opravdové upřímné revoluční nadšení, to prostě poznáte, pak když nejste Buran a se troufnu tvrdit, že za ty leta, za ty množství festivalů, co se v tomhle pohybují, tak ne, to poznáte, že je upřímné nadšení. A dneska jsem dělal rozhovor s kubánským vyslancem Fermínem, který, samozřejmě jsme se dotkli festivalu a zajímalo mě, jakým způsobem Kuba vnímala 18. světový festival mládeže a studentstva, na rozdíl od České republiky, kde se kromě Halo novin pochopitelně o tom nesměla napsat ani řádka. Vtipné bylo, když Monika Hoření zjišťovala u Českého rozhlasu, poté co si poslechla agitku ČRO, jak je to objektivní nezávislé veřejnoprávní médium a jak mají posluchači ČRO psát a kontaktovat vedení rozhlasu s náměty a s požadavky, co by měl ten rozhlas vysílat a čemu se věnovat, tak ona tam schválně napsala, proč teda jako se ČRO nevěnuje takové události, jako je Světový festival mládeže a studentstva. A oni odpověděli, no víte, agentury, s kterými spolupracujeme, o tom také nepřinesli nic, no tak světové agentury. No, oproti tomu, samozřejmě, my jsme byli zvědaví, jak to vypadalo na té Kubě, a jsem se nechal to ptal Fermína. No a ten samozřejmě líčil,
co bylo velice zajímavé, že vlastně ta delegace z Kuby, početná, která tam byla, tak nebyla delegace Kubánců, ale byla to mezinárodní delegace, multinárodní, protože vždycky, a je to tak vždycky, že z Kuby na ty festivaly jezdí i cizinci, převážně z afrických zemí, ale i odinut, kteří momentálně na té Kubě v té Havaně studují na univerzitách a oni jsou do té delegace záměrně zařazeni tak, aby prostě měli v rámci toho možnost infiltrovat tuhletu pokrokovou parádu, tenhle ten svátek pokrokové mládeže, který se prostě takhle jednou za čas koná. A musím skutečně říct, že když jsme ty Kubánce doprovázeli při jejich příchodu do festivalového parku, tak jsme se nechali infikovat tím, s čím oni přijeli, s tím nadšením a s tou radostí, kterou okamžitě rozdávali. Já jsem dneska říkal Fermínovi, že jsme si v tu chvíli skutečně připadali jako Kubánci, jako součást té kubánské delegace. To byl skutečně jeden z největších zážitků. Samozřejmě těch zážitků bylo nesrovnatelně víc. Já se přiznám, že na ty festivaly jezdím nejenom jednat, ale i poznávat, a protože jsem neměl tu šanci jako kluci tam být ještě o týden déle, tak jsem samozřejmě se snažil v rámci toho týdne toho poznat co nejvíc. Byla šance pouze v rámci KITA, to je z hlavního města tedy, dostat se dál bylo nemožné, i když tam organizátoři nabízeli jednodenní až dokonce dvoudenní výlety, ale samozřejmě za ekonomické ceny. Býval bych do toho šel, ale prostě nikdy se nepřihlásil dostatek zájemců, takže se to nezrealizovalo, ale jsem velice rád, že jsem možná aspoň to KITO měl možnost poznat. To nejzajímavější, co KITO nabízelo z hlediska turistického. Kluci pochopitelně se věnovali v KITu i vlastně návštěvě tamní centrály komunistické strany Ekvádoru a naopak část naší delegace z Ondra taky tam byl, že ho navštívila Národní muzeum s jinskými památkami a tak podobně. No tak já jsem se věnoval krásám KITA z titulu toho, že došlo o tom nafotit co nejvíc toho, co KITO nabízí, a pak to poskytnout čtenářům Halonovi. Snad se to podařilo, i díky iniciativě kolegů jsme byli jeden den jsme trávili ve středu světa, aspoň pomyslném středu světa, tak jak Ekvádorci jsou přesvědčeni, že tam na rovníku zrovna je nejenom vlastně prostředek z hlediska toho, že KITO se nachází vlastně 25 km od centru metropole, se nachází 25 km od rovníku, ale dokonce tam, kde tam měl být skutečně ten střed světa i ve smyslu teda ze Zoradalu. Takže opravdu střed světa, Vita del Mundo, mají tam památník, mají tam pomník. Kolegové ještě dokonce velice akčně turisticky nahlédli do Amazonie, alespoň tak tam nahoře nad tím středem světa, tak prodávali jako začátek Amazonie. Nevím, jestli to byla realita, nebo to byl jenom název, ale určitě ty zážitky byly mimořádné. A my jsme si samozřejmě taky velice vážili toho, že se nám podařilo jeden půl den vyjet nad KITO na takovou turistickou cestu, která vede až na úpatí sopky Pichincha, jedné z největších sopek v okolí KITA. A samozřejmě asi takových 50 km pod KITem je ještě větší sopka, ohromná, monumentální, zasněžená celoročně Cotopaxi, také velmi známá. Bylo určitě co fotit, bylo co sledovat, a i vevnitř v KITu na nejznámějším pahorku poblíž centru města s sochou okřídlené Panny Marie a tak dále, tak dále. Stálo to za to, a myslím si, že se mi podařilo snad čtenáři nějakým způsobem informovat nejenom teda, co se týče festivalové dění, ale i toho, jak vypadá život ekvádorské metropole. Já bych se teda věnoval spíše z jiné stránky toho festivalu. My pro nás jako komunistický svaz mládeže to bylo zajímavé i z toho hlediska, že v KITu na festivalu se shromáždilo velké množství organizací, členských organizací Světové federace demokratické mládeže, takže jsme měli příležitost uspořádat větší množství, upřeměřené množství dvoustranných jednání, vyměňovat informace, koordinovat naše další aktivity a tak dále. Uvedu jenom takový jako výběr z organizací, nebo organizací a delegací, s kterými jsme se setkali.
Z nám nejbližších evropských je to například portugalská komunistická mládež, od jejichž delegátů se KSM dozvědělo o generálních stávkách a bojích dělnické třídy a mládeže proti nezaměstnanosti, krizi, současným opatřením, které provádí takzvaná socialistická vláda, která v Portugalsku vládne, a Evropská unie, která uvaluje další podmínky vzhledem k dluhům, takzvaným dluhům, které způsobily buržoazní vlády. Komunistickou mládeží Řecka jsme mluvili, zástupci komunistické mládeže Řecka nás informovali o jejich postoji k také vlastně opatřením, které uvaluje na Řecko, takzvaná trojka. Vlastně Řecko je ještě v daleko horší situaci než Portugalsko. Z tohohle hlediska tam byly zajímavé ty informace o frontách, které se vytvářejí mezi komunistickou mládeží Řecka, komunistickou stranou Řecka, odborovou organizací, která je třídně orientovaná PAMEN, dalšími organizacemi, ženské organizace malých podnikatelů a rolníků, které společně bojují za socialistické východisko z této krize. Mimo jiné také komunistická strana Řecka, stojí za zajímavost, za informaci, má výraznou úlohu v posledních desetiletích při koordinaci mezinárodního komunistického hnutí. Dále jsme mluvili s dvěma organizacemi ze Španělska, kolektiv mladých komunistů a svaz komunistické mládeže Španělska, kteří nám vysvětlovali velice špatnou situaci mezi mládeží ve Španělsku, kdy dosahuje nezaměstnanost přes 50%, kdy mladí Španělé se stěhují do latinskoamerických zemí, paradoxně bývalých kolonizovaných zemí Španělskem, protože je tam větší nabídka práce, lepší vyhlídky na živobytí. S zástupcem mládeže komunistické strany Turecka jsme mluvili o aktuálních bojích, které probíhaly vlastně od jara i přes léto a na podzim pokračovali proti prezidentu, autoritářskému režimu prezidenta Recipa Erdogana a jeho strany. Také o roli Turecka v podvratné válce proti Sýrii, o posílání teroristických organizací a podpoře teroristických organizací v Sýrii, což pro nás bylo velice zajímavé, ten postoj mladých komunistů v této zemi. Kypřané jednotná demokratická organizace mládeže EDON, Kypřané nás informovali o tom, jak zasáhla ostrov finanční krize bankovního kapitálu, která velice postihla zdejší ostrov, místní lidi a místní bankovní sektor, který ovlivnil i prosté pracující. S dvěma organizacemi z Německa, socialistickou německou dělnickou mládeží SDAJ a svobodnou německou mládeží FDJ, jsme mluvili o našich minulých společných aktivitách. Připomenul bych, že na podzim se konal aktivita mezinárodní německo-polsko-česká třídní boj na místo světové války, která dorazila i do Prahy. Mluvili jsme o společných tématech, protože prostě se nacházíme ve stejných podobné situaci. Samozřejmě Německo jako velká imperialistická velmoc, Česká republika jako svým způsobem na něm závisící a vykořisťovaná země. Tak jsme s nimi mluvili o situaci, jakou prožívají pracující v Německu a mládež, o tom, v jakých podmínkách funguje německá komunistická strana. Samozřejmě, protože jsme byli v Latinské Americe, tak jsme velké množství času věnovali americkým organizacím. Argentinská federace komunistické mládeže nás informovala o jejich analýzách, o vývozu, o jejich analýzách kolonizace, vlivu posledních výseb kolonií Velká Británie na Malvinách, které vlastně příslušejí Argentině. Brazilský komunistický svaz mládeže poukázal na vývoz monopolního kapitálu z Brazílie do ostatních latinskoamerických zemí
a o vzestupu Brazílie v imperialistické hierarchii, a což je takovým protikladu některým názorům, které se tady objevují o takzvaném multipolárním světě, protože v podstatě Brazílie se objevuje jako nová velmoc mezi těmi stávajícími. A jaká bude vlastně role Brazílie? A tady oni nám snažili vysvětlit, že Brazílie hraje i tuhletu negativní vykořisťovatelskou roli v regionu. Dále velice zajímavé byly setkání s komunistickou mládeží Venezuely, která hovořila samozřejmě o situaci po smrti Huga Cháveze, o situaci bolívarovské revoluce, o stupňování, vměšování amerického imperialismu. Samozřejmě setkání s komunistickou mládeží Ekvádoru, o občanské revoluci, o které tady už soudruzi informovali, o aktuálních problémech komunistického hnutí v této zemi, kde vlastně tou silou občanské revoluce je prezident Correa a hnutí, které stojí za ním, ale komunistická strana, komunistická mládež Ekvádoru samozřejmě je jednou z těch sil, které nejsou přímo součástí toho hnutí, ale podporují progresivní změny. Nechci také vyloučit Ligu mladých komunistů ze Spojených států, kteří nás informovali o tom, jak těžká je vlastně situace pro komunisty v takové zemi, jako je Spojené státy, která sobě tvrdí, že je nejdemokratičtější zemí na světě. Dále mimo tyhle ty hlavní body, mimo hlavní regiony, to znamená Latinská Amerika nebo Amerika a Evropa, byly další organizace, například organizace Polisario ze západní Sahary, které nám říkali o odporu, které vedou proti marocké okupaci této země. Ze syrskou delegací jsme navázali na naše akce solidarity proti nebezpečí imperialistické války a proti podvratným akcím, které vedou Spojené státy a další země z regionu v Sýrii proti syrskému lidu. S Všeobecným svazem palestinských studentů jsme hovořili o situaci Palestinců v okupované Palestině, v Izraeli v okupované Palestině. Samozřejmě to je také jedna z tradičních domén Světové federace demokratické mládeže a celého festivalu. Kromě toho se konalo zasedání přípravného setkání, k 10. setkání Evropských komunistických organizací mládeže, tzv. MESIOS, který se bude konat 15. a 16. února v Madridu, což je organizace, což je vlastně setkání, které probíhá už 10 proběhlo a slouží ke koordinaci komunistických organizací v Evropě. Už dvakrát byla toto setkání hostěno v Praze. Naposledy to bylo to 9. setkání v roce 2011. Toto setkání bude probíhat pod heslem Boj komunistické mládeže v podmínkách kapitalistické krize na cestě k socialismu. KSM, Komunistický svaz mládeže, rovněž inicioval setkání komunistických organizací mládeže bývalých socialistických zemí. Navázali jsme na setkání v Kyjevě, které se konalo v tom též roce 2011. Samozřejmě, jak soudruzi řekli, tak jsem byl tedy u toho, když se schvaloval závěrečný dokument celého festivalu. Byly nad ním některé diskuze, ale ty hlavní body jsou jasné, to znamená návaznost na festivalové hnutí i na přímo zmíněný první pražský festival mládeže a studentstva. Snadné témata Palestina, Kuba, podvratné akce v Sýrii, solidarita ze západní Saharou a další. A samozřejmě, jak Roman řekl, i to, že Světová federace demokratické mládeže doufá, že se další festival bude konat v roce 2017 ke 100. výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Samozřejmě je otázka, vždycky ty festivaly se konají, tak aspoň v té novodobé historii je to tak, že ty festivaly se konají s vůlí těch zemí, kde se to koná, to znamená, že jsou to země, kde probíhá nějaká progresivní změna. A tak i se konají nepravidelně podle toho, prostě kde ta vůle existuje. Proto
bylo relativně brzo po předchozím festivalu, který byl v roce 2010, tak 3 roky byl další festival v Ekvádoru, což bylo dáno tím, že prostě v Ekvádoru byla vůle tento festival uskutečnit právě zde. Já bych ještě doplnil, ano, seznámili jsme se i s místní kulturou, velice zajímavé bylo, vlastně v Ekvádoru je velké množství obyvatelstva indiánského původu. Velice zajímavé bylo to směšování indiánské původní kultury s tou kolonizovanou, kolonizátorskou španělskou.